Ahojte, Ludmilka je tu zas a znova a dneska s ďalšou hrou alebo videom, to je jedno, to je to isté, dajme tomu, keďže prichádzajú tie Vianoce a všetko sa začína ligotať, tak hlavne cesty, tak som si pre vás prichystala takú hru v podstate, ktorá asi to pripomína, pretože každý boží rok chodí stále tá istá rozprávka u nás v telke. To je jedno, či Markíza alebo Jojka a myslím si, že každý ju poznáte, je to taká kultová rozprávka. A túto hru som si chcela zahrať už na základnej škole, ale spolužiačka mi nepožičala CDčko, tak som sa k nej dostala až teraz, je to dosť ďaleko. Dobre, môžeme začať, nie? Tak zapínam nahrávanie a zapínam. Babičko, vyprávěj nám pohádku. O Mrazíkovi, Ivanovi a Nastěnce. 150 krát. Vždyť už ji Já vím. znáte. To nevadí, nám se líbí nejvíc. Tak dobře, pořádně se přikrýjte. Najlepšie na tom tá babka, Ježibabka. Bylo nebylo. V jednom kraji, v jedné vesnici, žil dědeček a babička. A ti měli dvě dcery. Nastěnka dědečkova, Marfuša babiččina. Byl konec jara, hluboká letní noc zahalila celý kraj do černého závoje a všichni v chaloupce spokojeně spali. Všichni až na Nastěnku a... Tak toto ne. Nemusím. Celá ja. Ty čarodějnice, ty zmije jedovatá, plést jsem ti nařídila. Ale Rámusi, ty jehlice mi přitom nesmíš, abys neprobudila drahouška Marfušku. Tady se ti jistě bude pracovat lépe. A to ti povídám, ať je ta ponožka dopletená dřív, než vyjde slunce a bude bílý den. Jinak ti vlasy vyškubu, ty čarodějnice. Ty zmije jedovatá. To je život toto. Zatím ještě spí. Čepka je můj velký kamarád. Mám ho moc ráda. Poďme sem. V chlevě máme krávu Vesnu. Vesna je velmi užitečná. Každý den nám dává mléko. Z něho děláme sýr a máslo. A tvaroh a smetanu. Mňam. A s ní bydlí kůň Boris. Když mám v létě čas, projíždím se s ním na louce za domem. To sa ti ľúbi, čo? S vidlemi stelu každý den slámu pod Borise a Vesnu, aby měli pod sebou čisto. Zubatá kosa. Kosí se s ní všechno. Tráva pro dobytek, obilí, plevel u cest. Teď je ale k ničemu. Musí se naklepat a znovu nabrousit. Kosu naklepává vesnický kovář. Už je ale 2 roky na cestách ve světě. Teď motičku A nepotřebuje. čo potrebuješ? Tak poď. Macecha mi vzala druhou ponožku. Jak já ubohá mohu plést, když nemám vzor? Jemina. Jak já ubohá mohu plést, A když kde ti nemám mám akože ten vzor nabrať? Sama ho neunesu. Ja by som ho uniesla, ten rebrík. Každopádne, keď tam robí niekoľko rokov, tak už tam musí mať nejakú silu. Nepozri, aká je chudá. To je úplná blbosť toto, podľa mňa.
Nemôže to robiť podľa psa? Musím doplést ponožku. Nemohu odejít. Ponožku na nožku. Som nechcel. Zatím ještě spí. Tak poď sem. Teda. Studna. Stojí tu od pradávna. Myslím, že ji tu vykopal můj prapradědeček. Voda z ní je dobrá a studená. No. A teraz čo? Čak ju stade vyhnala, jak to, že som mohla ísť dovnútra? Kristová noha. Sír. Slovníme sír. To je tatínkova snídaně. Nemohu ho přece jen tak vzít. Tak nič. Venku je noc. Zametání odložím. Zítra je taky den. Tak poď šlohnuť tú ponožku. Noha. Spí. Ať mě nechá. Ale veď ja potrebujem ponožku. Čarodejnice, Ale ať už si venku. Nemôžeme klepnúť niečím. Marfuška má moc lehký spánek. Možná by pomohla nějaká sladkost. Pak určitě bude spát jak nemluvně. Vôbec netuším, čo hovorila. Je, cukrkandlové lízátko. Jak se tam dostalo? Vezmu si ho. Velká váza na vodu. Celá hliněná. Měla bych přiložit, aby nebyla tatínkovi zima. Teplo je dobré na jeho bolavá záda. Vyložme. Tak, a je zatopeno. Oheň už vesele plápolá. Hned je Konečne som na niečo došla. I světlo je více. Ručník sestřičky Marfuši. Vezmu si ten nakrájený chléb a dám ho ťapkovi. Nejprve ho ale musím rozmočit v mléce. Je moc tvrdý. Joj. Nechceš Marfuška lížatko? Sestřička je hodná, když spí. Spí a cucá lízátko. Cuca lízatko. Už jsem jich pro ní udělala nepočítaně. Potichu, potichoučku. Opatrně stáhnu sestřičce ponožku z nohy. Ať ji neprobudím. Mám ji. Bože, tá dupe. Ach, došlo mi červené klubíčko a svítání je za dveřmi. Co si teď počnu? Ne, zkusím něco jiného. Bože, to dievča je také problémové, ja nemôžem s ním. Co teď? Kohoutek už se probudil a za chvíli začne kokrhat do nového dne a ponožka ještě není upletená. No a nemáme červené klopko. Vezmu si ho. Třeba se mi bude k něčemu hodit. Niečo. K provazu bylo ještě včera přivázané vědro. Asi se utrhlo a leží na dně studny. Jak ho dostanu ven? Ježišmaria. Pořádně to utáhnu. Tak, a je to. Teď už jen stačí vylovit vědro ze dna. Na poprvé se mi to nepovedlo. Zkusím to znovu. Že by na potřetí.
třetice všeho dobrého. Kohoutku, prosím tě, počkej se svítáním do nového dne. Zakokrhej až za chvíli. Potřebuji doplést ponožku pro sestřičku Marfušu. Nemám takovou moc, abych prodloužil noc. Poraď mi, kohoutku, co mám udělat? Slunce je naším pánem, když svítá každým ránem. Oho. Pamatuj, dřív než slunce vyjde, dřív než bude bílý den, ty čarodějnice. Ty zmije jedovatá. Hovoriaci kohout. Já môžem ísť na pole. Jak to kohoutek říkal? Slunce je naším pánem, když svítá každým ránem. Tady ale sluníčko nenajdu. Čo takto repu? Co tady chceš? Sem nikdo nesmí. Co pak neumíš číst? Promiň mi to, Havrane. Havran Roman? Jméno mé? Romane, víš, Romane. nutně potřebuji červenou řepu. A tahle by se mi moc hodila. Když mi doneseš něco dobrého k snědku, možná, že se najím, usnu a... Hned se vrátím. Nechceš toto? Musíme vymyslet něco Je, jiného. vyberavý havran. Starý hrnec. Je hodně prorezlý. Ale v strašákových rukách může být ještě užitečný. Dobre, no teda. Šťastie. Ty jsou ale krásné. Vezmu si ho. Nástěnka kleptomanka. Bože. Je křišťálově čisté a ledové. A v létě se voda ohřeje a děti si k jezírku chodí. To je pekné. Smiluj se, jitřenko jasná. Smiluj se, sluníčko krásné. Chvíli mě nechej ještě plést. Sic mě stihne krutý trest. Macecha mi vlasy vyškube. Čože? Za chvíli vykvete a bude celý růžový. Všetko bude rúžové. Áno. Bezpečne. Ja som toho úplne, že čo mám robiť. Ja neviem. Děkuji ti, kohoutku, za tvou radu. Sluníčko mě vyslyšelo. Nyní můžu ponožku doplést, ale nejdříve musím sehnat červené klubíčko. Omotám kousek z bílého klubíčka a obarvím ho. Ale jak? Že by ten sír? To je tatínkova snídaně. Musím se ho nejprve zeptat, zda si mohu sýr vzít. Pýtajme sa ho. Co Sýr! potřebuješ, dceruško? Sír chcem. Potřebuji sýr pro Havrana. No, ale co budu snídat? Víte, mně by stačila i půlka sýra. Mohla bych... Dobře, když si ji odkrojíš. Safra, ale kde je vlastně nůž?
Aha, už si vzpomínám, že já jsem ho... Neskoro, už ho mám. Včera jsem byl na houbách a ztratil jsem ho v lese. Ale keby pri mne prišla za mňou moja dcera a povedala, že chce sír pre Havrana, tak no neviem. Každopádne. Děkuji ti, dceruško. Jak já se ho nahledal. Našla si ho v lese? Nie, v Tesku. Ano, tatínku. A můžu si ho ještě na chvíli půjčit? To víš, že můžeš, ale zacházej s ním opatrně. Pohodě. Los. Jemine. Že by sa mi to zmiešalo s tým jedlom? Zkusím Dobre, to jinde. Strášakovi to nedajme, alebo dáme to jemu. Zkusím to jinde. Dobre, ja to vzdávam teraz túto hru, lebo akože inak to, ja vyhodím von oknom to oný notebook. To je tatínkova sníh. Nemohu ho přece. Ja budem plakať. Hodím sa do ohňa. Myší díra je prázdná. Co potřebuješ, dceruško? Sír. Sír potrebuje. Nashledanou, tatínku. Už musím běžet. Práce nepočká. Tak, půl vám a půl mě. Už som na to prišla, chvála Bohu. Toto nie sú hry pre mňa, podľa mňa. Aha, čo mám? Sír a ementálský. Nemám rada Emmental. To je dobrota. Teď se mi bude dobře spát. Bonát. Jsem příliš slabá na to, abych ji vytáhla rovnou ze země. Co si jak? Odrež ju. Musím vymyslet něco jiného. Už viem, prečo nemá rada tá matka tú nástenku. Ona je taká krepá. Bože. Myslíte, zober motiku alebo motika? S motikou řepu určitě vykopu. Rychle Keď na už pole. nevykopíš s tou motikou tú repu, tak to už bude... Už si prehnala. To horšie než farma. To je jiná práce. Motikou si řepu pěkně okopu. Potom půjde vytáhnout určitě mnohem lépe. Tak makaj. Motičkou jsem řípku okopala, obarvím klubíčko. Tralala, la la la. Tak toto na toto. Jejda, to ne, to bych tomu dala. Tak čo?
zkusím něco jiného. Ne, zkusím něco jiného. Ne, zkusím něco jiného. Zapichni si tie tyčky do hlavy, prosím. No co teraz? Toto asi do ohňa dávať nebudem. Samotný hrnec do ohniště nepostavím. Nejdřív do něj musím dát vodu. Dobre, tak ti dáme do hrnca vodu. Teraz to dáme sem. Ještě chvilku a voda se začne vařit. Ta řepa je tak veliká, že se tam celá nevejde. Musím ji nejprve nakrájet. Ramsay by sa hanbil, kokso. Ježiš, to vyzerá jak ponožka. Tak vida. Celá řepa se mi sem nevešla. Teď už je to v pořádku. Tolik červené vlny potřebovat nebudu. Stačí, když si kousek odmotám. Tolik červené vlny potřebovat nebudu. Stačí, když si kousek tak si odmotám. odmotaj, moja. Ne. A jak to mám odmotať? Ježiši. Malé biele klobíčko, malé biele klobíčko. Teraz mám dve malé biele klobíčka. Kéž se klobíčko obarví a bude červené tak, jak má. A je to. Teď snad ponožku dopletu včas. Kokos, ja to áno! Bože. Tak co, holubičko? Dopletla si ponožku. Ano, tady je. Stihla to, ty čarodějnice. Ty zmije jedovatá. Však já ti jinou práci uložím. Běž a nasyp slepicím, nakrm koně a krávu, dej žrát psovi a zameď dvůr. Jinak ti vlasy vyškubu. Dobre, tak toto asi pre tento diel stačilo, lebo už mám nervov dosť hore-dole. Takže dúfam, že ste si to užili jak ja. Dúfam, že nie. A to je všetko odo mňa na tento diel. Tak to je všetko. Ahojte! Farma je nič proti tomuto podľa mňa. A do Vianoc budem úplne vystresovaná nakoniec. Koľko tam mám vôbec? Nic sa hambím. To tak trápne. To strašne. Najhoršie. Asi umrem. Asi si idem pre vodu. Keď odchádzam do sveta mrazíka. Jau.